Mohl se stát diplomatem, světoběžníkem, žít v nějaké cizokrajné zemi. Raoul ale zvolil herectví a zůstal věrný své vlasti. Okouzlující a šarmantní Raoul Schránil, žijící v letech 1910 až 1998, prožil 60 let překvapivě na jedné jediné adrese v krásném slunném bytě v Mošnově ulici číslo popisné 11/2434 v Praze 5 na Hřebenkách. Ulice kdysi dostala název podle jiného herce, Jindřicha Mošny. Funkcionalistickou nájemní dvojvilu, která má ještě číslo 13/2433, vyprojektovalo smíchovské stavitelství Miroslava Prokopa na začátku protektorátu a dokončena byla v roce 1940. Elegantní stavba o pěti podlažích a s plochou střechou je zasazena do příkrého svahu a herec měl díky tomu z terasy krásný výhled na Prahu. Nastěhoval se sem v podstatě hned po dostavbě vily v roce 1940 se svou první ženou Rudy Havelkovou, manekínkou v kožešnictví, která právě byla velmi podobná Adině Mandlové. V té době se jim narodila dcera Alexandra. Když se situace v protektorátu po atentátu na Heydricha vyhrotila, rozhodl Raoul, že rodinu raději přestěhuje na venkov, do Chotětova u Mladé Boleslavy. Tady to znal od malička. Měl tu své prarodiče a v jejich domě začal provozovat kino Vlast. Byl to od něj celkem statečný čin. Nacisty provokoval nejen názvem biografu, ale i tím, že v něm pořádal různé besedy s populárními umělci. Jeho postoje ale po válce nebyly nějak oceněny, spíše naopak. Nově ustaveným kádrovým komisím vadilo, že byl vždycky prototypem pravého gentlemana s noblesním vystupováním. Ostatně původ z lepší rodiny nikdy nezapřel. Jeho tatínek byl ministerský rada, který chtěl ze svého syna mít diplomata. Raoul se učil hrát tenis, šermovat a jezdit na koni. Dostalo se mu i patřičného vzdělání. Ve 14 letech byl poslán do francouzského lycea v Dijonu a vše francouzské se mu vrylo hluboko pod kůži. Pak ale s tichým souhlasem své matky začal brát herecké lekce u jejich sousedky, členky Národního divadla Jarmily Kronbauerové. Poprvé se objevil v roli pobočníka francouzského generála ve filmu Milan Rastislav Štefánik. Pak si ho všiml režisér Vladimír Slavínský a obsadil ho do svého filmu Vdavky na Ninky Kulichovi. Od té chvíle filmařům Raulova zajímavá tvář padla do oka a začali mu nabízet role milovníků, ministerských úředníků, důstojníků, lékařů, továrníků a dalších mužů z lepší společnosti. Hrál po boku nejpopulárnější hereček té doby a během let 1935 až 1944 se objevil ve 40 filmů. O to hlubší pád ho čekal po roce 1948, kdy mu dokonce hrozilo obvinění z vlastizrady. Nemohl pak najít žádnou slušnou práci, a tak skončil na stavbě Stalinova pomníku. Vstával ve 4 ráno a vypravoval se do práce v monterkách a s bandaskou v ruce. Za své vzalo i jeho manželství. Štěstí se ale na Raula přece jen ještě mělo usmát. Počátkem 60. let nastoupil opět do divadla v Mladé Boleslavi. A hned v první inscenaci Pygmalionu se setkal s Věrou Liškovou, o 20 let mladší herečkou, s níž potom žil až do své smrti. Spisovatelka Blanka Kovaříková v roce 1995 Raula navštívila u něho doma. Jeho věk by mu rozhodně nehádala, byl prý elegantně oblečený, s šátečkem na krku. Udržoval se ve výborné fyzické kondici. Každý den cvičil, chodil na dlouhé procházky do Kinského sadu a poslední jídlo si dával 17 hodin, aby si udržel štíhlou linii. Ještě ve 84 si zahrál menší roli v televizním seriálu Bylo nás pět. Každého návštěvníka Raoul potěšil svou pohostinností a ochotně ho provedl svou obrazárnou. V krásném rámu na čelní stěně visel olej, na němž byl vyobrazen jako malý chlapec se svou sestrou. Všude kolem zhlíželi z fotografií prvorepublikové hvězdy a další měl ve velkém albu, kterému kdysi založila Rudy. Návštěvy bral také rád na svou terasu, odkud byl krásný výhled na město. Když se posadil do hlubokého křesla u krbu a začal vyprávět, byl to zase ten mladý, okouzlující Raoul, jediný mezi všemi, jak mu psali jeho faninky v době jeho největší slávy.